Když teda někdo se zrodí jako ta déva, tak to je jakoby lepší, že jo, než když je člověk. A takže to jde i v obráceně, že jako déva může dělat prostě třeba špatné skutky nebo prostě něco, nějaký průsery. A potom se může zrodit klidně o 2 stupně níž, třeba nemusí být člověk, může být z dévy zvíře, nebo to nejde na přeskáčku. Může. Jo. Může se zrodit rovnou v pekle. Může Děkuji. Meditující dosáhnout 8. džhány, o tom jsme trochu zmiňovali včera, toho nejvyššího, úplně nejnižšího, nejušlechtilejšího stupně pohroužení. Zrodí se v tom světě té 8. džhány, která má, myslím, že 40 tisíc kapa a kapa je po těch 40 tisíc kapa, to by bylo prostě má 40 tisíc kapa. No a potom se může zrodit rovnou v pekle. Z pekla se do brahma světa nedostane rovnou. Ale teoreticky, ne teoreticky, podle spisu, se může dostat do světa devu, do světa bohu. Totiž, pokud někdo dosáhne pohroužení v lidském životě, tak se rovnou rodí v tom brahma světě a není nový případy, kdy jakoby je jasný, kde ten člověk se zrodí. A to jsou dva. První je, když dosáhne džhány, tak se zrodí ve světě brahmů. Druhý je, když se dopustí jednoho z pěti. Tak teď to nevím česky. Aha. Česky to jako hnusí. A jako velice vážně jako přestupek. Jsem vůbec nevěděl, že česky to překládá jako hnusný. Nevadí. Prostě obrovský vážný přestupek, to máme takhle 5 nesmírně vážných přestupků a pokud se dopustí jednoho z těch 5, tak my víme 100%, že se zrodí v nebi, že se zrodí v pekle, ať už bude dělat cokoliv. A těch 5 přestupků je zabít otce, zabít matku, zabít plně osvíceného mnicha, poranit Budhu a nebo rozdělit sanghu. Poradit Budhu už nejde, protože Budha není. Rozdělit sanghu je možný pouze jakožto mnich. Takže i kdyby laik rozdělil sanghu na sto kousků, stejně to neplatí, není to rozdělení sanghy. Takže zabít, dneska by to bylo zabít otce, zabít matku, nebo zabít plně osvíceného člověka, musí to být mnich. A tím pádem my víme 100%, že ten člověk se zrodí v nebi, i kdyby potom meditoval na milující dobrotivost třeba 50 let nebo 60 let v kuse. Stejně my víme 100%, že se zrodí v nebi. Prostě z toho není úniku. On třeba, jo, že se zrodí v pekle samozřejmě. Pekle, jo. No, v pekle, no. A když on se zrodí, ale on třeba bude 50 let, bude meditovat na milující dobrotivost, potom co třeba zabil taťku nebo mamku, tak on v tom pekle se zrodí relativně na kratší dobu, protože ty dobrý činy to jakoby zkrátí. No a potom on se může zrodit zase třeba v tom nebi. Takže záleží na tom, co jakoby dělal všeobecně nejenom na jednom činu. Jakoby jeden čin, každý náš čin bude mít následek, ale všechny naše činy budou mít následek. No a oni se občas mixujou a občas se nemixujou. A to je něco, co spousta buddhistů jakoby zapomíná, protože je hrozně snadný si to vzít jako, že se mixujou a já třeba udělám nějaký zlo, třeba zabiju nějaký hmyz nebo něco ukradnu někde nebo založu někde s tím, že potom budu dělat nějaký dobrý čin, ono se mi to jako zmixuje, jako zmísí. No a tím pádem já nebudu ani se mít moc dobře, ani se mít moc špatně, nějak se mi to jakože mísí, takže se budu mít tak jakože normálně. No, ale tak... Sčítá se to. No, že se to tak jako zředí. Ale občas to tak nefunguje a nezředí se to. Občas to tak nefunguje a to je to pak nepříjemné. To je zase příběh
jednoho kněžího hinduistického z Budhovy doby, nebo tak někdy. A tehdy se stalo, že ten brahmín, ten kněží hinduistický, tak on teda přijímal úplatky. On přijímal úplatky a to je hrozně špatný čin. No, ale jednoho dne dodržoval 8 pravidel. To si myslím zmiňoval, když tak to zmíním příště znova. A prostě dodržoval jakoby vyšší etický pravidla, který v tomhle případě hlavně zahrnují, že nejí popoledni, že se jí pouze od rozbřesku popoledne. No a on ten den teda dodržel těch 8 pravidel a zároveň viděl nějakou dívku, která evidentně byla chudá a neměla nic k jídlu, ale zároveň dodržovala těch 8 pravidel. Takže aby jakoby podpořil v tom dodržování těch 8 pravidel, tak jí dal mango. No a potom, když zemřel, tak se zrodil jako takzvaný Vaimanika Pita. A tady to Vaimanika by mělo znamenat nebeský, ale je to nějaký složitější. A Pita znamená duch, jakože hladový duch. No a on se zrodil v nebi, zase, že jo, s nějakýma těma děvama a jako tancovali spolu, zpívali spolu, měli se moc hezky, ale pouze přes den. No a jakmile se začalo smrákat, tak najednou děvy od nich začaly utíkat a všechno to, jako to bohatství najednou se od nich začínalo oddalovat a on si všimnul, že se mu tělo zvětšuje a taky se mu zvětšují nehty na rukou. No ty nehty se mu zvětšily až do velikosti lopat. No a on těma lopatama potom, jako velká taková jako příšerka, jako velká příšera, dloubal, asi bychom řekli, tak si dloubal dozad, aby si udloubal a aby si trhal kusy masa ze zad a ty kusy masa pak jedl. No a takhle trávil noc. Takže v noci si trhal kusy masa ze zad, aby je jedl a ty pak jedl. A potom přes den byl bohem, božskou bytostí a užíval si smyslných rozkoší. Takhle to bylo dnem i nocí, dnem i nocí. Takže jak vidíte, nikdy se to nemísí. Takže je lepší se na to nespolehat a dělat jenom dobrý činy. A když už potom někdo teda je Bůh nebo v nějakém tom lepším tom světě, kde vlastně není zlo kolem něj a není tam ani tolik toho pokušení prostě páchat nějaký zlý skutky, prostě si myslím. A tak proč někdo třeba tady v té sféře dělá prostě něco špatného a díky tomu se pak zrodí teda hůř, než je? Proč by to někdo dělal, když tam je prostě jakoby pohoda, nebo jak to říct? Ono to nefunguje pouze takhle jako jeden život. Jako my máme spoustu životů do minulosti a s nima máme spoustu různých skutků, které jsme v minulosti udělali. Takže jakoby hrozně těžký říct, co se vlastně stane v budoucnosti a zároveň jakoby máme dispozice k čemukoliv. Tohle jakoby si myslím, že je trošku náročnější, pokud to člověk nepochopí správně. Takže v buddhismu my nebereme jakože něco je daný, jakože něco je vždycky pro každého, vždycky jsou nějaký výjimky spíš. A takže v buddhismu nepracujeme s tím, co bude příští život, ale co pravděpodobně bude příští život. Takže my jakoby si nezajišťujeme svoji budoucnost, my akorát zvyšujeme pravděpodobnost pro svoji budoucnost. To je hrozně moc důležitý pochopit. Takže člověk, třeba vrah, zloděj, cizoložník, tak se může normálně zrodit v nebi. A někdo, kdo následuje všechny pravidla, kdo má takzvaný správný názor a má důvěru v Budhu a je štědrej, tak se může zrodit v pekle.
ale je to velice nepravděpodobný. Takže je to všechno o té pravděpodobnosti. A já si myslím, že to je skvělý, že pokud, že to je skvělý jakožto učení pro tu společnost, protože ty lidi jakoby si nebudou myslet, já jsem tadyhle postavil pagodu, jako to, že ho třeba dělají barně vojáci. My jsme tadyhle postavili velkou pagodu, takže se 100% zrodíme prostě v nebi a je úplně jedno, co teďka budeme dělat. Prostě to nepochopili. Takže bohužel je mi líto. Ale v tom buddhismu pouze pracujeme s pravděpodobnostma. Takže aby jsme si zvýšili pravděpodobnost, že příští život bude příjemný, no tak samozřejmě nebudeme dělat špatné skutky, protože špatné skutky tu pravděpodobnost sníží. A zase naopak zvýší pravděpodobnost, že se zrodíme v nějakém tom světě utrpení. Takže je to všechno o těch pravděpodobnostech. A já teda si myslím, že bychom měli dělat jenom ty dobrý skutky a úplně ty nejlepší, aby jsme si tu pravděpodobnost opravdu zvýšili co nejvíc. Ale pořád je to jenom pravděpodobnost. A Budhovi je to úplně jasný, že to je pravděpodobnost a Budhovi se to nelíbí. Budha to nemá rád. Budha by chtěl, aby to bylo 100% jistý. A proto Budha říká, tak to zastavte. Dosáhněte nibány a prostě se vymaňte z toho znovuzrozování. Takže Buddha vůbec jako nefandí znovuzrozování. Přestože teda Buddha občas vysvětluje, jak se zrodit v nebi a pomáhá lidem, a radí jim, jak se zrodit v nebi a dokonce mnichům. Mniši mají za úkol, mají za povinnost pomáhat lidem, aby se zrodili v nebi. Budhovo jakoby takovým hlavním posláním je učit bytosti, aby se vymanili ze všeho znovuzrozování. Protože to znovuzrozování jakoby nikam nevede. Ta bytost se zrodí třeba jako Bůh, pak zemře a kvůli nějakým jiným činům, co udělala prostě v minulých životech, tak se může zrodit v pekle. Takže k čemu to vlastně bylo, že se zrodila prostě v tom nebi. Jo, děkuju. Dneska se nám to krásně protáhlo. Myslím, že jste se dozvěděli zajímavé věci. Moc vám všem děkuju, že jste přišli. S Vlaďkou ještě řešíme, jak najít nahrávku a jak ji pak dát na Facebook, abyste se podívali případně později. A pro ty, který jsem nezvládli v tuhle dobu. Takže vám všem přeju, kež jste šťastní, kež žijete v klidu a míru, kež brzy dosáhnete věčného štěstí nibány. Děkuji, majte se. Dovidenia. Hezký večer všem. Hezký večer. Mějte se. Zítra se můžeme připojit. Zítra bude vysílání. Mějte se. Jo.